Jeden. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři, dvacet čtyři, dvacet pět, dvacet šest, dvacet sedm, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Padesát tři nezakořeněný a zakořeněný jeden, dva a tři, čtyři, pět, pak to pět a tyjo, tak nic, šest, asi šest, šest a plus dva, a co se myslí, že se zakořeněný není. A to znamená 10% zase, no.